Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 219. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme hrát. Jsem si nějak zase, ono je totiž ráno, nahráváme to ráno, což je nestandardní čas. No, ráno je 8, jo, takže... To je to, my už jsme ale vzhůru hodinu. Tak... Dušana, kterého zdravím, je tak to... Tak ten má ještě půl noc. Ne, no. Vzhledem tomu, že včera byl start někdy... Nebyl start někdy ve 2 a pak ve 3. No, tak každý to má jinak. Tak, tady je nástěnka. Jakože vstávání, zemědělec. To je pěkný domeček. Stavební pá. Zrcely. Je to tady docela zabydlený. Tady je docela vysoká hustota vesnic. Grunta. To bude Slezsko, co? Tam je ten kostel. Grunta. To je novogotický kostel velký. To je tak nestandardní název. Ježiši, a ty jsi mi to zrovna ukazoval. Jo, tady ten novogotický, jo, to je naopak, to není totiž. Jo, ne, to je u Kutní hory. Ano, to je někde tady. A... Dolu trošku. A je to relativně malá vesnička. Ale. Jo, tadyhle. Tak a my jsme teda asi tady na té cestě. Už se můžeme tomu kostelu podívat. No byste nám věřili. Jo, hele, my jsme tady. Já ho vidím tamhle. O, jak kousek. Když už to hrajeme a někdo na to dokonce tráví svůj čas koukání, přesně, tak mu dáme nějakou kulturu. Tímto vás zdravíme. Já jsem přesně jsem to nic nechtěl, ale... Tady ten kostel je. Jo, jo. Vidíte, jak je velký. A tady je fara vedle. Prťová vesnička samozřejmě. První pohled jasný. To není originál. Je to 19. století, ale... Kdyby byl originál, tak nebude tak veliký. No, románský, moc pěkný. Někdy se ani podívejte, on je zejména vidět tady z té cesty. Mimochodem tu faru někdo koupil. A vypadá to, že snad jí dá dohromady, je krásné. My jsme u té fary až. Jo, už tady. Grunta. Strašně netypický název sem. 86 obyvatel. Víc by se to hodilo právě na to Slezsko. Jeden katolík. No. To ono. Jestli Slezadlo vůbec je katolický. Jo, to byl katolický kostel. Jsme někde na konci města. Jasný. Tohle někdo si udělal plot, aby mu to sedělo k té kapličce, to je hezký. Ten druhý. 90. Jo, jo. To je nějakýmu zámku. Nebo hřbitovu. Vem někde u Prahy, ne? Buchlovice. No. Jaký zámek, ne? V Buchlovicích. Ne, to je Buchlov. Mají tu kosky. Kosky? To jsou sluchátka, kosky. Pavel Kunc. Stolař. Staré město? Jo, Staré město je známý, no. To je v Praze. Ne, to je jiný Staré město. To není. Zákaz. To je zákaz. Jsou tu kostky. My to víme, že je Buchovice. Staré město. Já myslím, že to není. To je do Jičína. To je místo. Staré místo a Starý Jičín, že jo. No nic, nevím. Ale Staré město je známý. Zdravíme Dušana a jehož kanál, Kde to sakra, kde pak jsme. Nalezete v popisku videa, on už by určitě věděl. My ne. My se podíváme po kraji. Mně se líbí, co, že víme, co Dušan ví. Jo, protože už na to mnohokrát narazil. Má lepší paměť. To má, no. A to my máme dva mozky, jo. Tedy výpočetní výkon jednou takovej. Ukládací teda. Kyjova, hele. Kyjov. No jo, tak je to tam. Hele, Uherský Hradiště je jenom 9. Buchlovice. Břestek. Tak a my jsme teda... U areálu. Tadyhle. Budeme se chvilku napojovat tady někde. Takovýhle. Větvový. Ne. No to je hrozný. Zde je udělal kruháč? Není, to je ještě starý. V pořádku.
Tak, Buchlovice. Okrajské hradiště, 2400 obyvatel. Kulturní život tu mají, hlavně Folklor. folklorní. To tady na Plzeňsku neznáme, na Moravě mají folklor. My ho tady teda máme taky, je to jenom pro pár. My je tady nazýváme podivných lidí, i když je to moc pěkný. Hele, Prahy jsme. To se mi nelíbí. Ale moc to tady Hele, nefrčí. síšené zboží tam bylo. Síšené, jo. Nemají tu označenou zastávku. Nikdo nikam nejede, nikdo nikde neví, kde je. To je, kde to sakra To online, to nepotřebuješ vědět, to respektive víš rovnou, když tam online. přijíždíš. Hostinec. Asi bývávalo. Pěkný, ty hostince taky nedopadly dobře. No, protože lidi místo, aby šli do místní hospody, tak nasednu do auta, jedu 50 km do obchodního centra. Ale u Kladna jsme. Kamenný most, ale to jsem tam viděla A teďko. mezi Kladnem a Slaným přesně. Od Kamenného, jo, Kamenný most. Jak byl Dušan teď? Víte, proč se ta obec jmenuje Kamenný most? Myslím si, že tam bude kamenný most. Přesně tak. Dalvary. Tak. Varvary. A my jsme 5 km od Verovár. Kamenný most. A kilometr do tadyhle Jo, aha. Kamenného mostu. No ale teda To může být to cokoliv. může být cokoliv, no. Jo, ono by to Dušan by řekl, že na jednu stranu je Kladno, na druhou stranu Velvary. Takže to spíš vypadá Jenšín, ale Ješín. Jenšín, tam není ta prudká silnička do strany. To je zase tady, to bude tohle, hele. Neuměřit se. Se podíváme, jestli je to obecní úřad. Počkej. Nebo tadyhle jenom jedna chatka a cesta. A to je ono. Tak, neuměřit se. Jedeme dál. Jsme U benzínky. u benzínky na velké silnici. Dáme si nějaký Kux. Kux, aha, jsme přímo u Kuxu, tak se koukneme ke Kuxu, jestli je tam silnice. Tak, Kux, a je tam 37, je tady Ho. benzínka, ale jsme takhle přímo u Kux je docela Kuxu. díra, koukám. Tam toho nic moc není. Se koukneme podívat aspoň sem, ne? Kux. Tam bychom se taky chtěli někdy podívat do Kuxu. Jednou. Je to hodně z ruky pro nás. Kux. Ale teď jsme jeli autobusem. Do Starý. Teplic, starým autobusem. Byli jsme natřepaný pěkně. Dělali by se z nás dobrý řízky. Protože jsme se chytře sedli dozadu, jak puberťáci. Prostě. A to bylo, to mělo opravdu špatný pérování tehdy. Ano. Autobus z 80. let. Ačkoliv byl z 80. let, tak vypadal jak z 60. To byly takový ty Hele, výletní. kopce. Zase jedna Tam vzadu dzinka. to vypadalo jak Házenburg. To je Nebo Házenburg. trosky. Ne, to je Házenburg, to nejsou trosky. Trosky jsou specifičtější. Tak a jsme teda někde dálnici D8? Asi jo, viď. Jo. No nevím, to vypadá to. Jo, asi Exit jo. 45. Ale dobrý, dojeli jsme do Teplic v 9. Zpátky jsme byli v 7:30. A užili jsme si to. Ah, počkat, 247 Litoměřice. Dálnice, no. Dlouhé nic. Strašně nebaví jezdit po dálnici. Litoměřice. My jsme teda pod tímhle mostem, jo, tamhle je ta odbočka, to by odpovídalo. Spíš teda tady. Jo. Syřejovice. Dobře. 275 obyvatel. Mají tady teda takovou panelákovou věž. To bylo no. Několika byty. Tak, dneska to máme za Aha. sebou relativně rychle. To jo, za 9 minut, za 10. To jde. Tak se mějte hezky a naschle. Naschle.